Dobrý den, dnes jsem si pro vás připravil na prodej tenhle rodinný dům v obci Štáblovice Lipina, přibližně 10 minut od Opavy a přitom na klidném místě. Pojďme se na to podívat. Na to říkáte? Líbilo se vám to? Jestli vás tahle nabídka zaujala, neváhejte mě kontaktovat. Velice rád vás přivítám na prohlídce.